Takže pojďme na to. Já jsem dlouho doufal, že se tomuhle vyhnu. A že si nevšimnou, že tady jako mám něco přednášet. Protože jsem dlouho hledal téma, o kterém bych mluvil. Ale jelikož už tady jezdím nějaký časek, a dokonce jsem byl tady na tomhle tom prvním, na prvním setkání, tak jsem si říkal, že to nějak zvládnu. A že nějaké téma najdu. A dneska ráno mi teda napadlo, když se k němu dostanem. Já jsem totiž chvilku řešil, jako že bych vám ukazoval tady ty fotky. A mohli bychom řešit, kde jsem ztratil třeba vlasy. Jo. Nebo proč na některých fotkách nejsem, i když jsem prokazatelně na té konferenci byl. Ale to si asi domyslíte, že jsem ráno nevstal. No a pak jsem chvilku přemýšlel, že bych vám povídal o svojí práci. Já pracuji v Avastu. A my tam jako takhle blokujeme ty viry občas. A já konkrétně pracuji na antiviru na Macu. Já jsem jeho product manager. A taky... Ale to mi přišlo, jako, že by vás to asi nebavilo. Protože tomu tady moc nikdo nevěříte. A já vás nechci moc přesvědčovat a spíš si to jako popovídáme o oběda. A nebo bych vám mohl ukazovat tady druhý produkt, na kterém dělám, který jako čistí binec na Macu. Je to super, už to vydělalo $1,000,000. A nebo třeba o produktu, který jsme si jako koupili s jednou takovou menší firmou, která se jmenuje AVG, který mám taky na starosti na tom Macu. Ale potom mě tady šraky konkrétně a potom zase Yeti inspirovali k tomu, že bych vlastně chtěl mluvit o prostoru kolem nás. A ještě vysvětlím, proč Yeti, protože on mluvil o těch ženách. Já jsem si vzpomněl, že moje žena vlastně se tomuhle věnuje. Věnuje se konkrétně jako prostoru v kancelářích a jak ho designovat tak, aby jako fungoval krásně. Protože možná, já nevím, jestli to víte, ale ten prostor nás jako ovlivňuje. Velmi. Jo, jako velmi nás ovlivňuje. Když někde jste, tak na první pohled poznáte, jestli tam cítíte dobře, nebo jestli tam necítíte dobře, jestli tam chcete zůstat, nebo jestli hnedka chcete vypadnout. A přitom jsou jako drobný rozdíly v tom, jak máte buď uspořádaný domov, nebo jak máte uspořádanou kancelář. Já původně bych vám povídal tadyhle o různých teoriích, například tohle je mapa toho Feng Shui, což je jako čínské učení, které se tím zabývá už tisíce let. A nebo tady, já bych se spíš ale chtěl soustředit na toky energií, protože tohleto, to jsem kreslil já, tohle je kancelář. V této kanceláři se vám bude strašně blbě sedět, jo? Protože dveře máte za zády a podvědomě, vy i když si myslíte, že máte ty sluchátka a že nic nevnímáte, tak vy víte, že na vás může vtrhnout ten útočník. Proto já jsem nechtěl mluvit o těch, jako kdyby těch učeních a o těch jako teoriích, že spousta z tohohle, co vám dneska chci říct, vy to vlastně víte, znáte, máte to zakódovaný a už jste to někde slyšeli, já vám to chci jenom zhrnout. Takže takovéhle kanceláře nedělají dobře. Jo. A přitom stačí jenom trošičku to změnit. To uspořádání. Ráze máte přehled, nikdo vás tam nepřekvapí a vy můžete v klidu pracovat a soustředit se na tu práci. I když tam je třeba hluk. Jo. Takový jako pocitový, někteří to cítí víc, někteří míň, ale všechny nás to ovlivňuje. No a proč já o tom mluvím? Já jsem před lety šéfoval týmu, který jsem v Avastu, to byl Customer Care, Support. A přesně tohle jsme tam řešili. Já jsem na to zaangažoval manželku. A my se potřebovali vyřešit problém toho týmu, který se moc necítil dobře, protože naše prostory vypadaly si takhle. To bylo předtím, než jsme se přestěhovali těch krásných prostor, které máme teďka. A my vždycky ukazujeme ty fotky z té kantýny, z toho Avastu a z těch jako jiných prostor, ale jinak tam máme open spacey, které taky moc nejsou dobré k práci. Oni jako kdyby jsou dobré ke spolupráci, ale ne k té práci, kterou dělají programátoři, a to je sice takový to dostat se do flow, soustředit se a prostě být v tom svém, proto si nasazujete většinou ty sluchátka. Takže takhle to tam vypadalo. A takhle to vypadalo, když jsme to jako kdyby změnili. Ta změna není jako kdyby velká, ale zásadní, co se změnilo, že ten prostor vyzývá k tomu, tohle je například jako společný prostor, vyzývá k tomu, jestli tam ty lidi sedli. Jo? Snaží se vypadat hezky, tadyhle, a nejde to vidět. Jsme tady ještě chtěli napsat jako naše hodnoty, které se vyvíjely v té době, jako, aby to ti lidi pořád viděli. Nakonec tam byli, ale ta fotka byla pořízená v době, kdy ještě tam nebyly napsané. A ono to opravdu fungovalo. Já nevím, já tady ukážu pár fotek. Jak se to drobně změnilo. Jako kdyby ty změny nebyly velké, ale měly významný dopad na to, jak ten tým fungoval. A byly to jednak změny v tom
Jak to vypadá? Tam jsme dali ty tapety, protože přece jenom ta bílá stěna je taková nudná. Nás to ty lidi nelákalo a chtěli jsme tam dostat trochu jako toho prvku. Navíc celý ten projekt se jmenoval Les. Už jsem zapomněl, co to znamená. Lightna. Nevím, to má nějaká zkratka, ale mělo to jakoby konotaci s tím, že jako les je jakoby ten prostor, kde se většina lidí cítí dobře. A nakonec to skončilo tak, že nám tam chodili cizí lidi. Jo. On ten projekt vznikl tak trochu jako partizánský, já jsem prostě se sebral, nakoupil jsem to vybavení v IKEA a pak jsem teda jako hledal cestu, jak to proplatit přes tu firmu. No, ono to stálo pár desítek tisíc. A takže to byla taková partizánština kapičku. Dneska už by to možná nešlo. Ta firma má jako procesy a tak, kde si to šlo. Ale každopádně nám tam začali chodit lidi z jiných oddělení. Sedali si tam, takže... A vytvářelo takový jako propojení s dalšíma odděleníma. Zhodou náhod tady za rohem se potom objevil nejlepší kávovar ve firmě, takže tam chodili jako lidi na kafe a zvláštně se tam jako potkávali úplně jako lidi, kteří neměli s tím supportem vůbec nic dočinění. Takže jako kdyby mise byla splněna. Tady vidíte, že sice se to moc nezměnilo, ale pocitově, protože my jsme dělali jako kdyby dotazníky, moje žena to bere tak jako kapičku vědecky a chtěla mít nějaký data. Takže udělal dotazník, jak se cítíte v práci. Předtím, než se to udělalo, pak jsme to udělali a udělal se dotazník znova a ono to jako o desítky procent výrazně stouplo, že ti lidi raději chodí do práce. No. Tadyhle, taky. Měli jsme tam takovou kancelář, kde jsme měli prales, tak jsme jenom trošičku jako předistribuovali z toho bordela, jak jste na začátku viděli. Jo, takovýhle drobný změny. No, možná vliv na to taky měl, že jsme to dělali sami. Takže ten tým byl do toho zainvolvovaný. Jako sami jsme si to lepili, protože to byla ta partizánská akce, takže jsme jako nemohli samozřejmě najmout firmu na další desítky tisíc, aby nám to udělala. Ale udělali jsme to sami po svém. Tady, jak kdybyste chtěli vidět, jak se maluje na zeď, tak si to promítnete. A teď jsem se v tom úplně ztratil. Prostě jsem se zabloudil v lese. Ne, já jsem chtěl říct, že úplně malýma změnama dokážete udělat prostor, aby fungoval úplně jinak. V podstatě tak, jak chcete. Někdy to stačí jenom posunout židli. Někdy stačí vrazit tam kytku. Někdy stačí jenom vymalovat zeď jinou barvou. A najednou začne ten prostor fungovat tak, jak byste chtěli. V práci to samozřejmě znamená, podporujeme produktivitu. Doma to znamená, že chcete, aby vám tam ti lidi zůstali, seděli u vás na party a všichni neodběhli hnedka potom, co si dají jako welcome drink a zmizí. Tak tohle všechno se dá ovlivnit velice jednoduše, malýma změnama. A jak jsem mluvil o těch židlích, tak stejně tak určitě víte, že postel něčeho nefunguje tak, že byste si dali postel naproti dveřím. A ještě nohama ven, že jo, jako, nebo hlavou k tomu, čemu si šoupnete někam, abyste se byli trochu chráněni. Takže spoustu z těch věcí jsou jednoduchý a vlastně všichni známe. Na druhou stranu moje žena dělá konzultace a vydělá na tom těžký prachy. No, a to je asi všechno.